Vítejte u nového videa. Naše planeta je plná krásných destinací, ale pokud budete hledat dostatečně důkladně, objevíte i místa, která jsou okouzlující. Tato místa jakoby vypadla přímo z pohádky, mají nedotčenou přírodu, působivou krajinu a tajemnou atmosféru. Ale všechno je to skutečné. Dnes vám ukážeme 20 kouzelných míst, o kterých nebudete věřit, že skutečně existují. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 20. Siva je jedna ze západních oáz Egypta, kde existují jezera se slanou vodou, která mají tak vysoký obsah soli, že se v nich bez námahy vznášíte. Návštěva tohoto místa je už tak dost velkolepá, ale oáza Siva a Oracle Temple jsou místa, která prostě musíte vidět. Říká se, že v tomto chrámu hledal rady u místních kněží Alexandr Veliký a tvrdí se také, že toto místo navštívila Kleopatra. Nádherné bahenní kopce Šaly jsou pastvou pro oči a přispívají k jedinečnému a okouzlujícímu charakteru oázy. Přírodní prameny v Sivě obklopené palmami nabízejí návštěvníkům nebývalý klid a pohodu. Průzračně modrá barva vody a horká žlutá barva pouště tvoří nápadný a krásný kontrast, který zanechá nesmazatelný dojem. Siva je všestranně pozoruhodná destinace, která kombinuje přírodní krajinu s divy vytvořenými člověkem. Číslo 19. V Kambodži probíhá skutečný boj mezi přírodou a civilizací, který se odehrává v chrámu Thap Rom, který je ovládán zelení. Chrám, který je nyní zahalen plevelem, nechal postavit v době Khmerské říše Jayavarman VII. Chrám se nachází v oblasti známé jako Angkor, která je jednou z nejvýznamnějších archeologických lokalit v jihovýchodní Asii. Thap Rom byl původně založen jako buddhistický klášter a v té době velmi prosperoval. Po pádu Khmerské říše byl Thap Rom opuštěn a zarostl okolní džunglí. Teprve na počátku 20. století byl chrám znovu objeven francouzskými archeology a stal se hlavní turistickou atrakcí Kambodže. Je oblíbeným místem fotografů a dobrodruhů, kteří chtějí zachytit mystické nadpozemské vlastnosti chrámu. V posledních desetiletích si Thap Rom získal ještě větší pozornost díky tomu, že se objevil v kultovním filmu Lara Croft Tomb Raider. Číslo 18. Červená pláž v čínském Panjinu je přírodní zázrak, který se každý podzim promění v rudý ráj. Tato nádherná lokalita se nachází pouhých 6 hodin jízdy od Pekingu a láká návštěvníky z celého světa. Jedinečnost tohoto místa spočívá v tom, že se jedná o jeden z nejvýznamnějších mokřadů na světě. Během podzimního období se zde druh morských řas živí abnormálně vysokým obsahem soli ve vodě, což v kombinaci s přírodní slanou vodou vede k vytvoření úchvatné červené krajiny. Panjin toho však nabízí víc než jen červenou pláž. V oblasti žije také více než 260 vzácných druhů ptáků, což ještě umocňuje její přírodní krásy. Kromě toho se v Panjinu vyskytuje hojnost bambusu a dalších druhů vegetace. Nachází se zde široká škála rostlin a živočichů, kteří dohromady tvoří jeden z biologicky nejrozmanitějších ekosystémů na světě. Abyste mohli zažít červenou pláž v celé její kráse, je nutné si návštěvu Panjinu dobře načasovat. Na začátku roku se vám může zdát, že je oblast převážně zelená, ale návštěva v říjnu vám zaručí, že budete svědky kouzla červené pláže. Číslo 17. Je to sen každého fanouška Pána prstenů, návštěva Roklinky. Bilbo Pytlík a Gandalf sice nebudou osobně přítomni, aby vás vzali na výpravu, ale Roklinka v mohutném novozélandském regionu Waikato stojí za návštěvu. Tato kouzelná destinace je jedním z nejkrásnějších a nejfotogeničtějších míst na světě a je těžké uvěřit, že nejde o počítačový výtvor. Rozkošné domečky v Roklince byly původně vytvořeny pro první díl filmové série Pán prstenů v roce 1999 a později přestavěny pro trilogii Hobbit. Okouzlí vás 44 hobitích domů a několik farem a zahrad, které jsou rozesety po rozlehlém území. Když vstoupíte do této kouzelné destinace, budete mít pocit, že jste vstoupili do zcela nového světa. V Roklince byla věnována velká pozornost detailům v každém aspektu tvorby. Od svěží zeleně a zářivých květin až podrobné, složité detaily na každém hobitím domku. Chtěli byste toto místo navštívit? Napište mi do komentářů. Číslo 16. Připravte se na to, že se přenesete do jiného světa, až vkročíte do Petry v Jordánsku. Turisté často obdivují pohled na starobylé město vytesané do skal. Nedovolte však, aby tímto starobylým skalním městem v hlubokém údolí vaše dobrodružství skončilo. Toto místo bylo vybudováno na Batejci kolem roku 9000 před naším letopočtem. Nezapomeňte si také udělat čas na prohlídku Vádí Rum, které se nachází jen co by kamenem dohodil od Petry.
Wadi Rum je rájem pro milovníky přírody a je známý svými impozantními přírodními oblouky a písečnými krajinami jako sen divokého malíře. Jedinečnou paletu barev a přírodní divy Wadi Rum nenajdete nikde jinde na světě. Je to ideální místo, kde si můžete užívat a nechat své smysly okouzlit kouzlem přírody. Číslo 15. Petra i Wadi Rum jsou zapsány na seznamu světového dědictví UNESCO a každá z nich nabízí jedinečný zážitek, na který návštěvníci nikdy nezapomenou. Vítejte v alpské vesničce Hallstatt v Rakousku, kde ožívá kouzlo pohádek. Slova pohádka v reálném životě se často nadužívají, ale pojďme na chvíli ocenit místo, které tento výraz skutečně stělesňuje. Hallstatt je malá vesnička s výhledem na překrásné rakouské Alpy a má oázu plnou živých barevných uliček. Hallstatt má méně než 1000 obyvatel a je stělesněním pohádkového městečka, kde si můžete prohlédnout zdlážděné uličky, půvabné domy a spoustu jedinečných atrakcí. V obci Hallstatt se také nachází starobylý reliktní solný důl, který nabízí pohled do bohaté historie této oblasti. Prozkoumejte toto kouzelné místo a obdivujte nádherné výhledy z tradiční lanovky. A to není všechno. Hallstatt dále doplňuje obří ledová jeskyně, která se nachází nedaleko obce. Zde můžete objevit fascinující tvorbu miliony let starých ledových krystalů a připadat si, jako byste se vrátili v čase do prehistorických mrazivých podmínek. Číslo 14. Vítejte u andělských vodopádů ve Venezuele, kde můžete být svědky nejvyššího vodopádu na světě. Tento vodopád je vysoký neuvěřitelných 979 metrů, tedy skoro 1 kilometr. Ve srovnání je asi 10x vyšší než Niagarské vodopády. Na Angel Falls navazuje stolová hora Ojantepuj a vede do Ďáblova kaňonu. Ďáblův kaňon je soutěska s ďábelskou a děsivou pověstí. Okouzlí vás však svůdná krása lesa, která vodopád obklopuje. Kromě neuvěřitelné rozmanitosti rostlin a živočichů, kteří tuto oblast obývají, zde můžete narazit také na jaguáry. Jedním z největších unikátů je, že oblast je relativně nedotčená civilizací. To znamená, že pokud se rozhodnete pro návštěvu a přenocování, budete muset spát v houpací síti. Některým lidem to přijde super, protože usínáte obklopeni hudbou přírody a zvuky vodopádu. Cesta k vodopádu vyžaduje jisté úsilí, ale je to dobrodružství samo o sobě. Číslo 13. Připravte se na kouzelnou cestu do Baganu v Myanmaru, který je zapsán na seznamu světového dědictví UNESCO a skrývá ohromující množství starověkých pokladů. Bagan s více než 3500 buddhistickými chrámy a náboženskými stavbami je živým důkazem bohaté a starobylé kultury, která vzkvétá již po staletí. Tyto nádherné stavby byly postaveny před 800 až 1000 lety, kdy byl Bagan ještě královským hlavním městem. Chrámy a pagody jsou mistrovskými díly inženýrství a architektury a pozoruhodně se zachovaly dodnes. Město Bagan bylo navíc centrem buddhistických studií, takže se stalo epicentrem buddhistické filozofie. Zlatý věk tohoto města začal za vlády krále Anavraty v roce 1057 a pokračoval v rozkvětu až do roku 1287. V době svého největšího rozkvětu zde byly stovky chrámů, které zdobily krajinu. Postupem času však byly některé z těchto staveb zničeny přírodními katastrofami. Přesto Bagan zůstává fascinující destinací, která vás okouzlí. Prozkoumávat chrámy, které obstaly ve zkoušce času, je docela fajn. Rozhodně je to cesta časem, která vás přenese do dávných dob. Číslo 12. Modrá laguna nacházející se na Islandu vznikla náhodou, když elektrárna náhodou objevila modrou tůň, která se vytvořila po použití horké tlakové vody k výrobě elektřiny. A tak se zrodila legendární destinace. Každý rok se k jezeru vydávají miliony lidí, aby se vykoupali v zářivé léčivé vodě. Podle vyprávění má voda léčivou sílu a pozitivní účinky na pokožku. To proto, že voda prý obsahuje minerály, jako je oxid křemičitý a síra. Teplota vody v Modré laguně je velmi vysoká. Pohybuje se mezi 37 a 42 stupni Celsia, což z ní činí ideální místo pro relaxaci. Představte si, že ležíte v teplé modré vodě obklopeni úchvatnou islandskou krajinou. Ale to není všechno. Modrá laguna je víc než jen horký pramen. Okolí je jedinečným přírodním rájem s mechem porostlými lávovými poli a dýmajícími gejzíry. Návštěvníci jezera si mohou dopřát také řadu lázeňských procedur, včetně masáží a ošetření obličeje. Chtěli byste toto místo navštívit a vykoupat se v tomto jezeře? Číslo 1. Tohle je konec světa. Ale ne ve smyslu apokalypsy, mluvíme o fyzickém umístění. Vítejte na Beachy Head v Anglii, okouzlujícím místě, které sahá dál, než si dokážete představit.
Tento okouzlující okraj útesu, který se nachází ve východním Sussexu nedaleko města Eastbourne, se vznáší v neuvěřitelné výšce 162 metrů. Výhled z okraje útesu je jako z Michelangelova obrazu. Z tohoto místa můžete obdivovat Eastbourne a Sedm sester, řadu úchvatných křídových útesů vystupujících z moře. Když budete mít štěstí, možná zahlédnete i mořský život. Jedinečnou dominantou Beachy Head je maják Beltwood, který hrdě stojí na okraji útesů. Tento ikonický maják, postavený v roce 1832, byl přestavěn na hotel a nabízí neskutečný zážitek. Kromě toho, že je Beachy Head krásnou přírodní památkou, má také bohatou historii. Během druhé světové války byla tato oblast důležitým místem pro britskou armádu, která zde chránila pobřeží před nepřátelskými útoky. Číslo 10. Moderní město Delphi v Řecku se nachází západně od stejnojmenné archeologické lokality. Delphi leží mezi dvěma neskutečnými skalisky hory Parnas. Pokud víte něco o řecké mytologii, slovo Delphi už pravděpodobně znáte. Toto starověké město je domovem údajné Apollónovy věštírny. Apollón je jeden z nejvýznamnějších bohů řeckého panteonu, který je známý svým spojením s věděním, světlem a harmonií. Návštěvníci Delph mohou spatřit působivou architekturu a úžasné výhledy, které inspirují návštěvníky již tisíce let. Je to místo, kde králové, vládci a ztracené duše hledají radu u delfské věštírny a přinášejí oběti, aby získali Apollónovu přízeň. Delfská věštírna byla jednou z nejdůležitějších náboženských institucí ve starověkém světě a návštěvníci si dodnes mohou prohlédnout její pozůstatky a artefakty. V Delfách se nacházela také řada dalších působivých staveb, včetně Apollónova chrámu. Kromě historického významu jsou Delphy proslulé také svými úchvatnými přírodními krásami, včetně nádherných výhledů na okolní kopce a lesy. Návštěvníci se mohou vydat na pěší túry po starověkých stezkách, prozkoumat místní flóru a faunu a odpočinout si v klidu a kráse jednoho z nejkrásnějších míst na Zemi. Číslo 9. Gardens by the Bay v Singapuru jsou kouzelným místem, kde byly na obrovské ploše vysázeny miliony rostlin ze všech kontinentů. Kromě východní, jižní a centrální zahrady jsou zde další dvě velké atrakce. Největší skleník na světě, výstava Floral Fantasy a vysuté zahrady Babylonu. Květinový dom je největším bezsloupovým skleníkem na světě, který se rozkládá na ploše více než 1,2 hektaru. Pokud se však chcete přenést do minulosti, čekají vás ve vysutých zahradách tisícileté olivovníky. Toto místo však nabízí víc než jen krásný výhled. Vertikální zahrady jsou vysoké 25 až 50 metrů a slouží jako ekologické motory parku. Poskytují stín, shromažďují dešťovou vodu a vyrábějí solární energii. Park je nejen turistickou atrakcí, ale hraje také důležitou roli při ochraně vzácných a ohrožených druhů rostlin. V parku probíhá několik ochranářských programů a je zde umístěna banka semen, jejíž cílem je uchovat vzácné druhy rostlin z celého světa. Gardens by the Bay získali řadu ocenění za svůj design a iniciativy v oblasti udržitelnosti. Toto místo se objevilo také v několika filmech a televizních pořadech, včetně hollywoodského filmu Šíleně bohatí Asiaté a populárního seriálu Black Mirror společnosti Netflix. Číslo 8. Painted Hills byly označeny za jeden ze 7 divů Oregonu a jsou součástí národního památníku John Day Fossil Beds. Jedná se o nádherný geologický útvar, který nabízí jedinečný pohled do historie Země. V půdě Painted Hills najdete barevné vrstvy, které tvoří směs červené, černé a téměř všech myslitelných odstínů žluté. Za těmito neuvěřitelnými barvami stojí věda, která je výsledkem geologické činnosti, k níž došlo před miliony let. Kromě samotných kopců se v okolí nachází také řada působivých struktur, včetně sloupů ze sopečného bahna a vodopádů, které jsou často přirovnávány k marťanským strukturám. V oblasti se také nachází řada skamenělin, včetně šavlozubých koček. Číslo 7. Tato kouzelná alej buků se nachází v severním Irsku a vypadá, jako by vypadla přímo z pohádky. Na tomto místě jsou stromy s klikatými větvemi a nádherným světelným obloukem, který vám visí nad hlavou a podněcuje vaši představivost. Při procházce po dlouhé klikaté cestě obklopené desítkami buků se přenesete do jiného světa. Vzduch je plný tajemství a vše, jako by bylo zasaženo magií. Jen si představte, že se díváte na krásnou přírodní klenbu, kterou vytváří každý strom a budete přesně vědět, co máme na mysli. The Dark Hedges nechala v 18. století postavit rodina Stuartovců a jejich odkaz žije dál prostřednictvím této neuvěřitelné aleje stromů. Ale možná si už teď říkáte, tohle místo mi připadá povědomé. Pokud jste fanoušky populárního televizního seriálu Hra o trůny, máte pravdu. Temný hvozd je v seriálu známý jako Královská cesta.
Pro milovníky historie a přírody je The Dark Hedges mimořádným svědectvím přírodních krás severního Irska. Číslo 6. Před návštěvou skleněné stezky v oblacích v čínském Zhangjiajie byste možná měli vynechat oběd. Tento nádherný chodník kolem Kolmé hory nabízí úchvatný výhled na okolní přírodu. Ale pozor, výška vám možná vyrazí dech. Celý skywalk je vyroben z průhledného skla a umožňuje návštěvníkům vidět rokly pod nohama. Návštěva při západu slunce, kdy se na skle odráží světlo, vás však okouzlí. Výška však není to jediné, co je na Zhangjiajie působivé. Někomu může být tato oblast povědomá, protože se objevila ve filmu Avatar jako pohoří Haleluja. Ohromující krajina s více než 243 vrcholy a více než 3000 sloupy vás zanechá v úžasu. Je to jako cesta do jiného světa přímo z fantasy filmu. Pro dobrodruhy je Zhangjiajie hřištěm. Při procházce po skleněné cestě v oblacích se vám jistě rozbuší srdce a dechberoucí výhled vás ohromí krásou přírody. Každý ví, že Čína je bohatá na kulturu a historii, ale nachází se zde také některá z nejkouzelnějších míst na světě. A Zhangjiajie mezi ně bez pochyby patří. Číslo 5. U měsíčního jezera pravděpodobně nebudou vít vlkodlaci, ale nikdy tuto možnost nevylučujte. Tyto křišťálově čisté modré vody ve tvaru půlměsíce se nacházejí ve Spojených arabských emirátech. Obklopuje ho suchá oblast podobná poušti s vysokými písečnými dunami. Umocnění mystiky této oblasti se nedaleko nachází hora zpívající písky, která vytváří hudební šum, když nad ní fouká vítr. Je to surrealistický zážitek a těžko se popisuje. Slyšet uklidňující zvuk písku, který se valí z hory, je nadpozemský zážitek, který vás zanechá v úžasu. Měsíční jezero existuje více než 1000 let a jeho historie je stejně bohatá a fascinující jako samotná oblast. Překročení zlatavých písečných dun a dosažení města v oáze je cesta jako žádná jiná a návštěvníci budou dychtit objevit vše, co toto kouzelné místo nabízí. Toto místo dokazuje, že i v těch nejsušších oblastech světa se skrývá krása, která je nesrovnatelná. Číslo 4. O tomto italském městě toho pravděpodobně tolik nevíte. Věděli jste například, že Benátky vznikly v 5. století a skládají se ze 118 ostrovů? Při prohlídce města stojíte na stejné půdě, kde lidé žijí již více než 1500 let. V 10. století prošly Benátky významnými změnami a staly se jedním z nejmocnějších měst na světě, pokud jde o námořní obchod. Díky obchodu Benátky nashromáždily obrovské bohatství a staly se oblíbenou destinací. Dnes si Benátky stále zachovávají velkou část svého kouzla a bohatá historie je patrná v každém koutě města. Při prohlídce tohoto úžasného města si všimnete něčeho jedinečného. Nejsou zde žádné silnice, pouze kanály. Je to neskutečný zážitek proplouvat městem s úzkými vodními cestami a gondolami. To vše obklopeno nádhernou renesanční byzantskou a gotickou architekturou. Červené taškové střechy města jsou pastvou pro oči a dělají z Benátek jedno z nejmalebnějších měst na světě. I na té nejmenší budově, kterou v Benátkách najdete, jsou díla historických umělců, jako jsou Giorgione, Tizian, Tintoretto a Veronese. Číslo 3. Jedná se o jeskyni, která jakoby se táhla do nekonečna a neměla konce. Ve skutečnosti je jeskyně Son Dong, nacházející se ve Vietnamu, objemově největší jeskyní na světě a její konec stále není objeven. Je úžasné, že tuto nádhernou jeskyni objevil teprve v roce 1990 muž z džungle jménem Ho Kang. Jeskyně zůstala nedotčena po miliony let a její vlastní ekosystém se přizpůsobil přežití v tomto jedinečném prostředí. Prozkoumat jeskyni Son Dong je jako vydat se na cestu do jiného světa. Se svými prastarými stalaktity a stalagmity, podzemními řekami a skrytými divy se tato jeskyně nepodobá žádné jiné. Jedním z nejzajímavějších prvků jeskyně je podzemní řeka, která jí protéká. Tato řeka je tak velká, že její konec není dosud objeven. Kdo ví, jaké další skryté divy čekají na objevení v tomto neuvěřitelném podzemním světě. Jeskyně Son Dong je nádherným příkladem toho, že svět je stále plný divů, které čekají na své objevení. Číslo 2. Hluboko v japonské prefektuře Kyoto se nachází jedno z nejkouzelnějších míst na světě. Místo, které po staletí inspirovalo básníky, malíře a poutníky. Toto místo je známé jako bambusový les Sagano a je domovem jednoho z nejkrásnějších přírodních divů světa. Bambusová stébla stojí vzpřímeně a sahají desítky metrů do vzduchu a zdánlivě se dotýkají nebe. Je to opravdu nádherný pohled, který za zvuku větru vytváří poklidnou symfonii praskání a šumění. Když procházíte lesem, impozantní kmeny se jemně pohupují ve větru a listy kývají a šustí v harmonii.
je to uklidňující zenový zážitek, který ve vás zanechá pocit klidu a uvolnění. A co je na tom nejlepší? Les se zdá být nekonečný a táhne se kam až oko dohlédne. Je to neuvěřitelný výtvor přírody, bambus se zdá nedotčený samotným časem. Cílem tohoto fantastického lesa je svatyně Nonomiya Jinja. Když se vydáte po dlouhé cestě, nakonec dojdete k této nádherné svatyni zasazené v srdci lesa. Číslo 1. Ostrov Skye je úžasný ostrov u západního pobřeží Skotska s drsnou a divokou krajinou. Ostrovy proslulují svými úchvatnými scenériemi i malebnými vesničkami a bohatým kulturním dědictvím. Nacházejí se zde některé z nejznámějších skotských přírodních divů, včetně Old Man of Stor, tyčícího se skalního útvoru, který sahá do výšky přes 160 metrů. Návštěvníci mohou také prozkoumat Fairy Pools, řadu křišťálově čistých jezírek a vodopádů, o kterých se říká, že jsou domovem magických bytostí. Na ostrově se nachází několik starobylých zřícenin, včetně pozůstatků hradu Dunvegan ze 13. století. Při prohlídce tohoto kouzelného ostrova zjistíte, že má bohatou historii, od stop dinosaurů, které jsou stále patrné na jeho plážích, až po války klanů a mýtické legendy, které utvářily kulturu a tradice ostrova. A pokud jste milovníci přírody, budete v ráji. Na tomto ostrově žije jedinečná populace zvířat, včetně jelenů, mořských orlů, velryb a delfínů. Je to místo, kde se můžete spojit s přírodou způsobem, který vám může nabídnout jen málo které jiné město na světě. A kde budete mít pocit, že znovu objevujete skutečný smysl života. Jaké je nejkouzelnější místo, které jste navštívili? Napište nám do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další videa, která jsme nahráli, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a nashledanou příště.